Dobrý den, vážení a milí přátelé. Podívejte se na Štěpánka srdíčkového, krásného kocourka, úžasného. Štěpánek je takový vlastně kocoureček, který je nenápadný pro návštěvy, ale je to úžasný kočičí kluk, náramný kocourek. Pochází z kauzy slánských týraných kočiček a on býval dlouhodobě oslabený a teď je to kluk, který je při síle, takže to nás také těší. Nicméně, chtěla jsem říct, že krásný Štěpánek udělal za vlastně tu dobu, co je tady u nás v útulku, obrovské pokroky. Je to kocourek, který přišel do útulku z kauzy slánských týraných kočiček s bandičkou čičinek. On osobně měl ošklivě poraněnou pánev a vlastně zahnívající prstíčky na tlapičkách. Měl, chyběly mu tam drápečky. A byly ty kočičky všechny plné parazitů, nemocné, byla to velká akce. Tenkrát nám vypomáhala teta Markétka z depozita. No, nebyla to vůbec žádná legrace se z těch problémů jakoby dostat, ale nakonec se povedlo. Máme tady krásného Štěpánka a tak, jak on býval dlouhodobě oslabený, tak já to vůbec nechci zakřiknout, ale teď je to úplně něco jiného. Kocourek se ze všeho dostal a je to prima parádníček, já si nemůžu pomoct, ale úžasný. Býval opatrný, teď už se chodí pohladit, nechá se pohladit i tady v kočičí skupině, což je taky moc fajn. A on vás chtěl pozdravit, říct vám, že se mu daří dobře a že se zase brzy ozve s novinkami. To je jasná zpráva, jasná věc. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.